Bro, znám jeden hrozný příběh, co se stal mojí mámě. OK, a jaký? Počkej, tvoje mamka nežije? Jo, je to bohužel tak. Tak to se bojím, dělej, začni vyprávět. Takže, když v ten den, co zemřela, vstala, bylo jí zvláštně. Nebolela jí hlava a ani jí nebolelo v krku. Prostě měla hodně divný pocit. To se mi taky stalo, ale potom, co se mi ve snu objevil takový černý strom. To fakt. No prostě jak jí bylo špatně, tak zblbla a zaběhla do lesa a nikdo už ji nikdy neviděl. Bylo mi 5. Pouhých 5 a ona mě opustila. Proč? To jsem byl fakt tak špatný dítě, nebo proč mě opustila? Ne, kamo, to určitě ne. 100% by tě chtěla vidět. No to nevím. A čusík? Cože? Prosím, pomoc. To je ten z toho snu. Chcete dopadnout jako vaše máma. Hihiho. Já s ní nemám nic společného. Ne, já budu hodnej. Si myslím tak, že teď vás oba dva unesu a nikdo o vás neuslyší. Mohahahahahaha.